Prosíme, vystupte. Dobrý den. Kabel dal na stranu, prej za chvíli, tak bacha na něj. No, máme půl hodiny na to. Nic se neděje, v pohodě? Já myslím, že ještě půjdete s kladkem a ona je všechno automatik. I tady? Jo. To je super. Pendlík. To byl kdo? Já. Ale kdo se bude starat o ten reprák? Haló, paní vedoucí, kdo se postará o ten reproduktor? Lučko, ten reprák chceš kam? A kdo ho bude hlídat? To máte, no, máte. A já vyjdu. Jak vyjdu, tak tam vyjdu vízit. Jo, jo, jo. Vízit čipkama, já postavím mu kolo námeček. Námeček. První bude mluvit asi paní Brabcová, až dorazí za chvilku. Jo, tak ono ještě bude něco k tomu. Já bych nám věděla tyhle věci. Aby nepřijel Babiš. Ještě nás. To je to, jak se dáme. No, dáme to, co se dáme. Teď dáme až ty bylo asi všechny, nebo jakhle. Ale teď tak ještě bude pro nějaké kouso paní Brabcový, tak to se ještě počká. Ale chtěli jste... Není nejlepší cesta s tramvají? Na vláčíte, jo? Tak pardon. Dobrý? Já to chci mít v celkách. No, tak, no.
prostě.